Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si opět představíme nové slabiky. Tak pojďme se tady podívat. Motýl D letí na měkké I. Čteme to jako dí. Zkuste si to. A kdyby to I měkké bylo dlouhé, tak to přečteme dí. Motýl to také letí na kytičku měkkého i. Čteme to jako ti, měkce, ti. Zkuste si to taky. A dlouhé měkké i ti. A ještě tady máme motýla No. Také letí na kytičku měkkého i. Čteme to měkce. ni. A dlouhé měkké i. ni. Takže se podíváme, tato strana je nadepsaná ní 1. A my začneme prvním cvičením, kde přečtěte prosím zadání. Opakuj. Takže se pustíme do básničky k ní a vy máte dvě možnosti. Kdo si troufá, budete číst se mnou, a kdo ne, tak budete opakovat. My vždycky na konci řádku počkáme, abyste měli dost času to po nás opakovat. Tak kdo chce se mnou číst, pojďte na to. Čteme. Sedí vodník u rybníčku. rozpěvuje si písničku. Ve vodě si máčí šosy. Boty má odraní rosy. Výborně, tak jsme se seznámili s básničkou a teď se jdeme podívat společně tentokrát, jestli dítí ní v básničce je. Vy jste ho tam určitě slyšeli, tak to bude lehké. Se dí tady, ale je to dlouhé. Se dí od ník u rybníčku. Tak dál nic, prospěvuje si pís. Ničku, tedy krátce, ve vodě si má šosy, tam nic, že, mhm. boty má odraní rosy. Tak našli jsme dítíni nebo dítíní v básničce a ještě jednou přečteme a budete opakovat. Někdo si možná už troufá se mnou číst. Jdeme na to. Sedí vodník u rybníčku. Prospěvuje si písničku. Ve vodě si máčí šosy, boty má od raní rosy. Tak a naším cílem je, co? Ano, naučit se básničku z paměti. Tak pojďme to vyzkoušet tady podle obrázku. Tak se mnou. Sedí vodník u rybníčku. Prospěvuje si písničku, ve vodě si máčí šosy, boty má odraní rosy. A nyní sami přerušte video a řekněte básničku tak, jak si ji pamatujete. A děkuji, že jste se ještě vrátili, protože si básničku ještě jednou řekneme společně. Tak pojďme na to. Sedí vodník u rybníčku, prospěvuje si písničku. Ve vodě si máčí šosy, boty má odraní rosy. Tak, skvělá práce. Naučili jste se básničku a dokážete ji říct tady podle těch čtyřech obrázků.